mě tady zaujala tahle babeta. Jaký je to typ tahle? Je to babeta 210, dvourychlostní, je to v původním taky stavu, má to najeto teď už 1200 km, jinak měla 800, když jsem ji sehnal. V této metalíze krásná věc, samozřejmě furt jsem záviděl javařům, že, nebo javistům, že vozejí za sebou pávíka, tak jsem jednoho dne vyštrachal v Kovošrotě expanzní nádobu a řekl jsem si, že by z toho bylo super přívěs, takže začala práce. Ono to je vevnitř, je tam dost místa, my vám to tam prostřihneme, protože máme natočený i, jak to otvíráš, jak tam ukazuješ. A mě překvapilo to sedlo, že je jako docela rozlohý. Sedlo je, jako udávalo se dvojsedlo, ale babeta je konstruovaná na jednoho člověka. Nedokážu si představit, že vzadu někdo bude sedět, protože už by to nešlo. To spíš, že tady nebyl ten košík, tak tady, sice nejsou supače, takže nohy jako ve vzduchu. Kvůli košíku. Je to teda z té expanzní nádoby, kde jsem vlastně odstranil třetí nohu, protože to stálo jakoby podstavený. Tím mi vznikly nápravy, které jsem jenom trošku přidělal, aby se náhodou při jízdě neoddělily. Tady bychom ještě mohli zmínit, jaký jsi chutil. Tady, když si to zabereme, tak jestli by to lidi poznali nebo ne. Ještě než to tady řekneme, napište dolů do komentáře, co si myslíte, z čeho tohle to je, jestli to tam je dobře vidět. Ale já si myslím, že jo. A ty už bys to asi mohl prozradit. Větrem přivál květináč plastový a furt jsem přemýšlel, jak to udělat. Takže jsem ho rozříz a udělal jsem takový hlavní kryt batníků a tady vlastně jsem našel ještě od kola batník, tak jsem ho upravil. Světlo z kola, že jsem nechtěl řešit elektriku, takže vlastně postačilo kolo, to světlo. A tady vlastně doma mi zbyl prážek, který jsem jeden navíc, tak jsem tím udělal oddálením toho kola od toho samotného, od té samotné nádoby. Hele, a tohle, máš to jenom, že tam máš tu značku zavěšenou, jakoby tu malou zprzetku, a nebo na co tohle slouží, ten kohout, jak funguje to nebo ne? Nefunguje, protože původně to měla být starodávná pípa, kterou prostě jsem nesehnal. Takže zase, co dům dal, tak prostě pro vodácký prostě trubky. A tady měl být kohoutek ještě, který musím sehnat, aby to vypadalo jako pípa, jinak je to udělané jako fuel tank, jakože to dováží palivo. Babetta 225, mnozí si možná všimnou, že nemá šlapky. Prostě je to udělaná babeta, která má startovací páku jako klasická motorka, která se vrtí. A jedinou její nevýhodou je, že když si potřebuješ jako u klasické babety, kdyby nemohla do kopce přišlápnout, tak bohužel tady to nelze. Takže oni jich neudělali tolik, protože vlastně ta efektivnost nebyla taková, takže prostě to, není to vzácný kus, ale není jich vyrobených tak jako klasický 210. A tahle má kolik na je to? Je tam ten tachometr původní? Funguje všechno původní, ta má 15 500 na je to. Jsou to prostě původní babety, je tu jenom vyměněný teda světlo, který líp svítí, není to originále, je do takového toho dobova. Tak jo, hele, tak já si myslím, že bychom se mohli jako zavřít. Já ti děkuju moc. Taky. A třeba se ještě někdy uvidíme. Jasně, těším se a přeju tomuhle kanálu, ať prosperuje dál a ať má o to víc svých prostě posluchačů nebo sledujících a ať se daří. Já ti děkuju moc. Tak jo, pokud vám se video líbilo, klikněte na like, na odběr, na zvoneček a u dalšího videa zase čau.